Hezký den, vážení přátelé. Mít rád sám sebe je snadnější životní cesta. Přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Dnes se podíváme na koncept mít rád sám sebe jako způsobu k dosažení trvalého štěstí a udržitelné spokojenosti ve vašem životě. Lidé si často své štěstí a radost ze života posouvají do budoucnosti. Budu šťastný a spokojený až. Doplňte si cokoliv. A pak jsou překvapení, jak je možné, že když toho dosáhnou, jejich štěstí se buď nekoná, nebo jednoduše není trvalé a po pár dnech jej přestanou cítit. A tak se musí hnát za něčím dalším, co jim přinese toto dočasné uspokojení. Odhalte i vy nezbytnou ingredienci vašemu životnímu štěstí, stejně jako k dosažení čehokoliv, co ve svém životě chcete vidět. Klikněte níže pod toto video na odkaz a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.